To je prostě ty vole ajíčko, ty vole zamrdaný. Není možný, ty vole, jak je skurveně zasraný. Za každou cenu mě musí prostě přejet, ty vole. A on po nás střílí, řaho, vole. Mrtka spíčená. Okej, stačí, pičo. Máš to tam. Čupka skoro. Jak to pošlo, ty vole, tom skurvený mrňavý auto, ty vole. On stál v křižovatce, vole, a ve chvíli, kdy já jsem vyjížděl v plný rychlosti do té křižovatky, tak ty vole zrychlil z 0 na 100, ty vole, v 1000 vteřiny, úplně neskutečným způsobem. Nerůst, ne. Vypadám, že? Není. To nevím, protože se soustředím na cestu, abych se nevysykal. Čo? Čo? No prdele! Tohle bylo hodně hustý, jo. To smuká! Vidíš tu bednu, jak čup skrz ten smuká? Dílku? Aha, ty jsi mě zazděl. Úplně jsi mě zpomalil. A čuč, jak jedu! Viděl jsi to? Čup, čup ty teky. Aha. Aha. Čuč, já to ty vole. Já se tam dostanu prostě za každou cenu, ty vole. Do not block, pojď. Ale... Pojď. Pojď to dáme stěnu, pojď, pojď, dělej se pak, bum. Pojď. Hovno! Hovno! Jedu! Uj, ne, svůj, to vypnul. Ne, stačí. Ty ve. Nepochopím tohle. Pešky. Ty debile! Dobré, stačí. Stačí, říkám do píču. To stačí. Jsem ti odpověděl třikrát. Haj, ani na ruce nic nemám. Teda psal Sekiro Serva z Pejdiu, ale nemám to na ruce. Musím vejtovat 50 sekund. To opravit? We're good to go, yeah. Aha! Poprvé, co jsi viděl vybouchnout civila? Chrátí ti to. Rozbitý. Je. Yeah. To dobré.